proč samvěd Křepelka vykal Frodovi a neustále mu říkal pane Frodo. Pane Frodo? Pane Frodo? Ano, pane Frodo. Tak pojďte, pane Frodo. Pane Frodo! Pane Frodo! Pan Frodo beze mě nikam nejde! Ono celé tohle vykání má základy v kastovním rozdělení hobitů. Půlčíci sice neměli nic jako panovníky a poddané, nebo šlechtu a prostý lid. Svým způsobem si byli všichni rovni. Nicméně existovalo mezi nimi několik velkých bohatých a vlivných rodů. Navíc tihle vážení a vlivní byli často ještě voleni do, řekněme, zastupitelských funkcí, z nichž nejvyšší byl vladyka kraje. To byl zároveň i vůdce zbrojeného hobitstva a krajové hotovosti. Třeba ale ve válce o prsten neměli hobiti vůbec žádné vojáky, a tak byla tahle funkce spíše jen reprezentativní. Tyhle velké rodiny byly většinou známí tím, že byly bohatí. A do jedné takové rodiny se kdysi dávno přiženil Bungo Pytlík, otec Bilba Pytlíka. Ten si vzal Belladonu Bralovou a nechal, nutno dodat, že za její peníze, vystavět dno pytle. V té době byly Bralové spolu s Brandorády těmi nejvlivnějšími a nejbohatšími hobity vůbec. No a tyhle peníze a také tohle sídlo zdědil právě Bilbo Pytlík. Ten cyklně žil z dědictví a mimo jiné zaměstnával také svého zahradníka Peckoslava Křepelku, kterému ale všichni říkali kmotr. To byl Samův otec. To právě tohle povolání, sice zahradnictví, se sám naučil od svého táty a pak, když kmotrovi už nesloužily klouby, tak to po něm převzal. Samova rodina byla tedy u rodiny Pytlíků zaměstnána už několik desítek let a proto Sam projevuje Bilbovi a Frodovi velkou úctu. Když už jsme mluvili o těch velkých rodinách, tak Pytlíkové, co do počtu členů sice nemohli soupeřit s Braly a Brandorády, ale jednoho dne se stali bohatším rodem než všichni dohromady. Tím dnem byl Bilbův návrat do kraje. Potom, co sebou přinesl malou truhličku, která zdaleka nepřetékala a stále byla cítit zlobry. Bilbo sebou mimo své trpasličí zbroje přinesl ještě třeba šmakův zub a nějaké zlato. Ale hlavně meč žihadlo a ještě mitrilovou košilku, o které Gandalf říkal, že sama o sobě měla větší cenu než celý kraj. Bilbo had a set of mithril rings that Thorin gave a kingly gift. Yes. I never told him, but its worth was greater than the value of the Shire. Na druhou stranu rodina Křepelků ta vůbec bohatá nebyla. Tedy samozřejmě až do doby, kdy Frodo odkázal Samovi dno pytle i se všemi jeho poklady. Rodina Křepelků není ani moc početná a původně pocházejí z Křepelákova. Což by ale naznačovalo, že kdysi třeba velkým a vlivným rodem byli, neboť názvy měst se u těchto velkých rodin často shodovaly se jménem místa, kde bydleli. Bralové žili v Bralsku, Brandorádi v Rádovsku a tak podobně. V době války o prsten je ale Sam rozhodně z nižší společenské kasty než Frodo. Spolu s jeho nesmírnou věrností, oddaností a respektem k němu a jeho rodině pak právě proto Sam říká Frodovi pane Frodo. Na závěr ještě doplním, že po tom, co Sam zdědil po Frodovi dno pytle, změnil jméno svého rodu na Zahradníci, což byl od té doby jeden z nejváženějších rodů v celém kraji. Pokud se vám tohle krátké video líbilo, tak lajkujte a odebírejte, aby měl pan algoritmus radost. Koukněte se taky na e-shop loremasters.store, kde si můžete koupit spoustu zajímavých fantasy předmětů, nejen z Pána prstenů. Odkaz na e-shop loremasters.store najdete v popisku videa.